Vítám vás a zdravím u mého dalšího videa Vaření s Jančou. Já mám tady připravené takové slabé 4 větší plátky krutího masa, konkrétně je to prso. Jsou opravdu ty plátky slabé, takže by mi to asi na nic moc nešlo, možná tak ještě na řízek, ale bylo by to velmi slabé. Tak jsem se rozhodla, že si udělám z toho krůtí kapsu. Mám dohromady těch plátků slabých 0,5 kg a počítám 4 porce. 4 plátky šunky, vše jsem zakoupila v Kauflandu, krůtí prsa mě vyšly na 86 korun 0,5 kg a tady tu šunku jsem kupovala vlastně 10 deka 18 korun. Já mám toho 5 deka, to jsou 4 plátky. Jeden hermelín nebo camembert použiji, 2 vajíčka na obalení, prsa si napepřím, nasolím z obou stran. Tady mám připravenou polohrubou mouku a strouhanku. A jako přílohu si budu připravovat tyto krokety. Je jich tam kilo, které jsem taktéž zakoupila v řetězci Kaufland. Takže to by bylo pro začátek a tady to si nakořením, ty prsa, a sejdeme se tady, jo? Když mám krůtí prsa nakořeněná, vemu si jeden plátek té šunky. Camembert jsem si, nebo hermelín, to záleží podle toho, co doma máte. Položím si to na tu šunku, aby mi to nevytékalo, tak si to takovýmhle způsobem stočím. Přehnu. A párátkem spojím. Takhle mi vznikne taková kapsička, kterou si pak obalím. Udělám to se všemi 4 plátky. Ještě než si začnu obalovat krutí kapsu, kterou mám už připravenou, tak jsem si vysypala krokety na plech s pečícím papírem a dám je na 20 minut do trouby na 200 stupňů přibližně. Záleží, jak vám peče trouba. Takže to bych měla ještě předtím, než to začnu obalovat. Ještě jsem si připravila olej na vysmažení, protože ten jsem tu neměla připravený, takže vlastně k té ceně bude i olej, na kterém to budu smažit. Takže tady ty krokety dám do trouby a začnu obalovat. Mám připravený trojobal, tak si vemu jednu tu kapsu a začnu si je obalovat. Nejdřív do mouky, do vajíčka. To je taková ta klasika, kterou všichni většinou známe. A do strouhanky. Přivřu. A mám obaleno. No a teď už mi nic jiného nezbývá, než svoje kapsy krutí hezky do zlatova osmažit. Nemusím se bát, že bych je neměla propečená, protože ty krutí prsa, protože ty plátky jsou opravdu slabé. Na 0,5 kg 4 plátky, tak
si určitě umíte představit, že to není nic solného. Dosmažím, krokety už se mi dodělávají, ty už budou mít za chviličku hotové, ty budou v troubě ještě tak 5 minut a já budu mít oběd připraven. No a tady mám připravený dnešní oběd pro 4 osoby. Samozřejmě u nás teda nesmí chybět ani tatarská domácí omáčka, protože ty krokety jsou celkem takové suché a tohle jídlo není tolik se šťávou nebo podobně, takže u nás velice rádi si dají k tomu domácí tatarskou omáčku, kterou jsem jim ještě dodatečně k tomu udělala. Takže pro dnešní den u nás je splněno, k tomu trošku salátu a nějaký to rajče a myslím si, že výborný oběd je hotov. Ani dlouho to netrvalo, protože vlastně krokety jsem kupovala už hotové, pouze jsem je dala do trouby a z toho masa, vlastně z těch plátků, co jsem měla, byly tak slabé, že by nešel řízek, protože původně jsem chtěla řízek, tak jsem udělala tady tu kapsu. Loučím se s vámi k obědu, k večeři, vám přeji dobrou chuť, přeji vám, abyste se měli hezky a abyste se měli dobře. Tak ahoj.